Sucho, pandemie koronaviru, vpád Ruska na Ukrajinu, rostoucí ceny potravin. Částečný výčet faktorů, které by v blízké budoucnosti mohly reálně vést k tomu, že lidé na celé planetě nebudou mít dost jídla. Proč si vědci myslí, že cestou by mohly být cílené genové editace, tedy urychlený proces šlechtění, který se ale obejde bez vkládání cizí genetické informace? A ujíždí Evropské unii vlak, když metodu zatím nepovoluje. O tom budeme diskutovat na veletrhu vědy v pořadu Věda naživo. Vítejte. A hosty ve studiu jsou biochemička, také předsedkyně Akademie věd, profesorka Eva Zažímalová. Dobrý den. Dobrý den. A také rostlinný genetik, docent Aleš Pečinka z Ústavu experimentální botaniky Akademie věd České republiky. Dobrý den i vám. Dobrý den. A své názory také přidá rostlinný genetik, profesor Jaroslav Doležel a další vědci. A samozřejmě chceme znát i názory vás, diváků, ať už tady v sále, anebo na našem online streamu. Posílat je můžete na aplikaci Slido, konkrétně to slido.com, a prosím, použijte hashtag Věda naživo. Akademie věd prosazuje jako cestu cílené genové editace plodin. Paní předsedkyně, proč právě tato metoda je podle vás ta, která má lidstvu pomoci? Já bych možná nejdřív uvedla i to, co jste řekla v první větě, že jsou čím dál tím dražší potraviny. Samozřejmě jsou čím dál tím dražší nejenom proto, že jich je málo, ale to, že jich je potenciálně málo, je možná ten úplně nejhlavnější důvod a hlavně to, čeho bychom se měli obávat, respektive na co bychom se měli připravit do budoucna. Doteďka vlastně, nebo do nedávné doby bylo prováděno šlechtění takovými těmi klasickými metodami, které jsou samozřejmě generacemi vyzkoušené, ale trvají strašně dlouho. A v mnoha případech vlastně není jasné, co se v té rostlině změnilo, když teda získala nějaké znaky a nějaké vlastnosti, které jsou třeba pro nás jako pro pěstitele výhodné. Ty cílené genové editace už pokročili tak daleko, že nejenom, že lze cíleně v tom genomu něco změnit, ale také, že to lze kontrolovat. A to je možná ještě důležitější, než to, že to lze nějak změnit, protože u těch původních metod to prakticky nebylo možné. Takže já si myslím, že tohle velmi tedy obecně řečeno jsou věci asi, které dávají odpověď na tu vaši otázku, ale v detailu to určitě zná daleko lépe můj kolega Aleš Pečinka. Předáme rovnou slovo panu docentu Pečinkovi. Proč podle vás genetické editace jsou ta správná cesta? Proč je akademie prosazuje? Já bych možná také dodal na začátek, že žijeme opravdu v době, kdy se sešlo několik významných faktorů. Jeden z nich je klimatická změna. Můžeme vést dlouhé diskuze o tom, nakolik je způsobená člověkem nebo nějakým přírodním cyklem. Nicméně je tady, myslím, že to cítíme všichni víceméně každý den teďka, na začátku léta. A současně vyhrocená politická situace, válka na Ukrajině, která zabraňuje, řekněme, transportu zemědělských komodit, Ukrajina je veliký producent. A my vidíme, že v současné době, vlastně už několik let zpátky, jsme jako vědci dostali do rukou mocný nástroj, kdy, jak řekla paní předsedkyně, tak to, co jsme předtím dělali, tak jakoby trošku se zavázanýma očima, že jsme neviděli vlastně, kde přesně budeme tu plodinu měnit, tak my to teďka můžeme udělat mnohem, mnohem přesněji a proto rychleji a levněji. Teď tedy máte rozvázané oči, jak jste říkali. Nicméně ty faktory jste zmiňovali oba dva. Když přidám některá data, tak podle Světové banky růst populace a také změny spotřebitelského chování povedou k tomu, že svět bude muset v příštích 50 letech produkci potravin zvýšit o 70 až 100%. Tohle pro někoho možná může být docela vzdálené číslo, ale pojďme tedy na jedno konkrétnější. Ostatně už ho vidíte tady. Už před samotnou pandemií 26% populace bylo zasažené nějakou formou nedostupnosti potravin. A to jsme v číslech, které jsou ještě před pandemií. Zdrojem je OSN, a když se podíváme ještě na data další OSN, tak celkově tedy koncem roku 2020 se odhaduje, že až 811 milionů lidí trpělo hladem.
Pojďme si tedy také říci, a to prosazuje váš kolega, pane Pečinko, pan Jaroslav Doležel z Ústavu experimentální botaniky Akademie věd České republiky, že právě plodiny jsou klíčovým zdrojem naší stravy. Prosím, režie o příspěvek. Já vždycky rád upozorním na to, co je vlastně hlavním zdrojem naší obživy. Představíte si svíčkovou, možná, tak možná vás nenapadne, že hlavním zdrojem obživy jsou rostliny, ale skutečně to tak je. Vlastně veškerá naše strava pochází z rostlin, přímo či nepřímo, buď teda konzumujete zeleninu, anebo zvířátka, která byla krmena rostlinami. Těch rostlin se nám nabízí mnoho, ve skutečnosti využíváme méně než 300 druhů a jenom 30 druhů uspokojuje potřeby lidstva asi z 90%. A je to ještě, jak bych řekl, napínavější, protože 2/3 energie lidstvo získává z pouhých 4 plodin. Kukuřice, pšenice, rýže a soji. Proč na to upozorňuji? Jsme velmi závislí na několika málo rostlinách. Pokud se těmto rostlinám nebo plodinám, jestli chcete, nebude dařit, budeme mít opravdový problém, protože ty ostatní je nenahradí, aspoň ne v současné době. Slova pana profesora Jaroslava Doležela, paní předsedkyně, jak konkrétně tady mohou genově editované plodiny pomoci? Musíme si uvědomit, že v současné době současně roste počet obyvatel na planetě Zemi a současně klesá rozloha obdělávané a obdělávatelné půdy. Z nejrůznějších důvodů byla tady zmíněna změna klimatu, ale rozrůstají se města, rozrůstají se, vidíme to okolo Prahy a okolo všech velkých měst, taková ta takzvaně logistická centra, která zabírají spoustu prostoru, který by se dal využít pro pěstování plodin. A samozřejmě, což tedy je důsledek té klimatické změny, roste i množství nebo rozloha oblastí, které se dají pro současné plodiny zemědělsky využít velmi obtížně. Takže je potřeba opravdu nějakým způsobem změnit vlastnosti těch současných nejvíce využívaných plodin tak, aby buď to byly schopné dávat větší výnos, anebo současně byly schopné růst i v podmínkách, které nejsou příliš příznivé. Takže to jsou asi tak ty hlavní důvody a my to v tuhle chvíli těmi pomalými klasickými metodami šlechtění prostě nedokážeme. Pane docente, znamená to tedy na menším prostoru více plodin, které budou i výživnější? Lze to takto snadno, řekněme, pro laiky interpretovat podle vás? V principu ano. Já si myslím, že důležité je zmínit, že ta hlavní část té klimatické změny, vlastně toho boje o ty potraviny, se neodehrává tady na našem území. My žijeme stále ještě v relativním blahobytu, ale jsou oblasti na světě, kde opravdu to sucho může být zničující, určité oblasti Afriky nebo Asie, tak ty jsou zasaženy třeba i několikaletým suchem, které potom vystřídají přívalové deště, všechno to vlastně spláchne. A tady v případě těchto zemí potom z nedostatku potravy například dochází k migraci, což vidíme jako nežádoucí jev, k velkým přesunům obyvatelstva, k destabilizaci politické situace. Takže opravdu si myslím, že částečným řešením toho problému může být, a je to, podotýkám, že je to jenom jeden z dílků té mozaiky, tak je vyšlechtění plodin. A tady my jako renomovaná vědecká instituce Akademie věd můžeme pomoci i zahraničním kolegům, zahraničním zemím v tom připravit plodiny, které budou odolnější vůči klimatickým extrémům. Vy zmiňujete právě klimatické extrémy, není to tedy jenom válka, inflace a dozvuky covidu, ale také sucho. My jsme se zeptali pana profesora Zdeňka Želuda z Ústavu výzkumu globální změny Czech Globe, právě jak sucho ovlivňuje nedostatek potravin. Prosím, režie o příspěvek. Pokud se na to podíváme z dlouhodobého pohledu, tak můžeme říct, že se nám naše republika výrazně otepluje. Od roku 1960 se průměrná roční teplota zvedla zhruba o 2 stupně Celsia. Samozřejmě platí, že tady tato vyšší teplota vyvolává vyšší výpar. A díky tomu se voda, kterou potřebujeme v půdě pro naše rostliny, dostává ve formě vodní páry do atmosféry, kde samozřejmě nám není tolik platná. Tady tento stav, tedy vyšší teplotu, vyšší výpar a také častější epizody sucha pozorujeme především v tomto tisíciletí. A nejvyšší dopady, nejvyšší výskyt
suchých epizod jsme zaznamenali v letech 2015 až 2018, kdy skutečně už bylo sucho velmi výrazné a patřilo vůbec k těm nejvyšším za posledních 2000 let. Globální pohled na sucho je poměrně velmi jednoduchý, protože z řady vědeckých studií je naprosto zřejmé, že počet suchých epizod se zvyšuje nejenom tedy v České republice a ve střední Evropě, ale v podstatě i globálně, protože problém oteplení je skutečně problém globální a tady se dotýká celé naší planety. Pokud si odmyslíme další geopolitické vlivy, jako je současný válečný konflikt, tak skutečně můžeme konstatovat, že sucho naprosto jednoznačně ovlivňuje jak produkci, tak cenovou politiku základních potravin. Oba jste problém sucha zmiňovali, tak bych se přesunula možná trochu dál, kterým dalším problémem je také používání pesticidů a různých chemických látek. Jsou tady i geneticky editované plodiny, ten způsob, jak se vyhnout té obrovské chemii v půdě. Pane docente? Zcela jistě. To lze dokázat na reálných příkladech, například v Bangladeši, kde povolili pěstování v roce 2014 geneticky modifikovaného lílku. A ten lílek je základní, řekněme, spolu s rýží složkou potravy lidí v té oblasti. A aby ten lílek bylo možno vypěstovat, tak on se musí každé 4 dny stříkat koktejlem 4 různých pesticidů. Tím, že byl do toho lílku vložen gen, který zabraňuje požeru těch plodů určité jako housence, která ty plody znehodnocuje, tak tím bylo možno ty postřiky omezit. Náklady na nákup tady těch postřiků klesly o zhruba 40%. A dále je důležité zmínit, že došlo ke snížení otráv farmářů tady těmi pesticidy, protože oni často aplikují tady tyto látky, které jsou škodlivé i pro lidské zdraví samozřejmě, tak aplikují bez jakýchkoliv ochranných pomůcek, takže o 12% došlo ke snížení otrav. Takže to jsou reálná data přímo ne z naší oblasti, ale ze světa, kdy vlastně ty plodiny napomohly lidskému zdraví. Jistě, ale tu situaci velmi dobře ilustrují. Máme divácký dotaz, poprosím teď, abychom se na něj podívali. Tak, vidíme tady dotazů hned několik. Vezmu první dotaz, když už genovou metodu změním rostlinu, zůstane dál při pěstování stejná, nebo si bude sama genom měnit a přizpůsobovat se podmínkám? Funguje to vůbec tak? Paní předsedkyně, vy se usmíváte. No, když genovou metodou změním rostlinu, tak ten její genom v podstatě zůstane stejný. To znamená, není to tak, že by se při pěstování dál nějakým způsobem měnila, ale podmínkám se přizpůsobuje. Jsou to různé mechanismy, jakým se těm podmínkám rostlina může přizpůsobovat. Dokonce některé se do jisté míry mohou i dědit, přinášet na potomstvo, ale že bychom tou genovou změnou, speciálně tou cílenou genovou změnou, vyvolali další kaskádu dalších genových změn, to neprobíhá. Určitě se tomuto tématu budeme ještě věnovat hned v dalším bloku. Nicméně ta otázka, kterou jsme tady zmiňovali, a to jsou zdražující potraviny, tak ta vlastně se nám tady také objevuje. Usiluje se o pšenici bez lepku. Tak je tohle i třeba také způsob, jak uspokojit lidi, kteří musí držet bezlepkovou dietu? Vy nadšeně kýváte, pane docente? Určitě, určitě. Genetické modifikace plodin jsou jedním ze způsobů, jak toho dosáhnout. Řekněme, snížit množství lepku v pšenici je poměrně složitý úkol, protože těch genů, které produkují vlastně, jako které jsou zodpovědné za tu produkci, je několik a oni jsou roztroušeny potom po celé té dědičné informaci. To znamená, že my musíme jakoby zničit nejenom jedno místečko, ale musíme jich zničit vícero. Potom to je poměrně obtížné dosáhnout tady těmi klasickými šlechtitelskými metodami, takže tam řekněme nějaké jakoby cílené změny pomocí těch nových genomických technik, tak ty jsou ideální vlastně tady na toto. Děkujeme za odpověď. Abychom to tedy přesně vysvětlili, máme geneticky editované plodiny a geneticky modifikované
plodiny. Nicméně lidé je možná občas zaměňují, teď to řeknu velmi laicky, možná mě doplníte nebo opravíte, ale u těch geneticky editovaných se vlastně mění ten gen, který už je v plodině obsažený, zatímco u těch geneticky modifikovaných se může vkládat cizí genová informace. Pane docente, vy nám teď vysvětlíte, jak funguje právě genová editace plodin a jak se používají takzvané molekulární nůžky. Prosím o vaši přednášku. Já se přesunu tady k obrazovce. Takže já jsem byl poprošen, abych si připravil takovou krátkou přednášku, jak vlastně vypadá genové editování, a představím to na příkladu jedné metody z několika, které máme v současnosti k dispozici, a to jsou molekulární nůžky CRISPR. Jen bych rád zdůraznil, že toto byl opravdu přelomový objev, za který byla v roce 2020 udělena Nobelova cena. Tyto molekulární nůžky jsou vlastně založeny na tom, že máme určitý protein, který se jmenuje Cas9, ten máme vyznačen zeleně, a ten protein se spojí s molekulou ribonukleové kyseliny. A ta ribonukleová kyselina se do něj vloží a vytvoří takový jako komplex, který potom může být vložen do nějaké té rostliny nebo živočišné buňky, a tento komplex začne vyhledávat tu cílovou DNA. Já poprosím o další obrázek. Tak. Ta molekula RNA, té ribonukleové kyseliny, ona působí, je to vlastně takový klíč, pomocí kterého tady tento komplex najde to místo v genomu, v té dědičné informaci, kde se má navázat. Jak můžete vidět dole, tam je taková něco, čemu říkáme komplementarita nukleotidů nebo bazí, a to funguje jako klíč, takže ten klíč musí do toho zámku perfektně zapadnout, a teprve poté je ten enzym Cas9 schopen se jakoby navázat stabilně, a pomocí takových zoubků, které jsou zobrazeny jako ty nůžtičky, tak vezme a tu dědičnou informaci přestřihne. Tím vlastně způsobí zlom DNA, a já poprosím o další slide. A když máme takový zlom, tak to je tou rostlinou nebo živočišnou buňkou rozpoznáno jako poškození DNA. A ten organismus se snaží to poškození opravit. On ho opravuje ve velké většině případů bez nějaké chyby, ale přeci jenom s určitou nízkou frekvencí, tak dojde ke změně té dědičné informace, a to buď, jak vidíme nalevo, přidáním nebo ubráním několika málo písmenek té dědičné abecedy. A toto způsobí často vypnutí nebo nefunkčnost určitého genu. U některých případů můžeme vlastně opravit, třeba v případě, že došlo k nějaké chybě v DNA, tak můžeme poskytnout té dané buňce, můžeme ještě poskytnout takovou umělou molekulu DNA, která má stejnou sekvenci na těch svých konečcích, a ta buňka může vzít a použít tady tu vlastně nabídnutou DNA k opravě toho původního místa, a tím pádem třeba můžeme spravit nějaké poškození, které vzniklo historicky z nějakého důvodu. Poprosím o poslední slide. Takže tady to máme pěkně shrnuto. Ta oprava nebo úprava DNA pomocí těch molekulárních nůžek spočívá z několika málo kroků, kdy máme vlastně tu molekulu, teda ten komplex proteinu a ribonukleové kyseliny, ta najde tu cílovou sekvenci a poté způsobí její přestřižení, a následně dojde buď ke vzniku nějaké mutace ve formě, mutace znamená změna v tomto případě, vložení několika písmenek, ubrání několika písmenek, nebo můžeme tu DNA editovat způsobem, že kousek opravíme nebo nahradíme. Děkuji. Děkujeme, pane docentu, za přednášku, a máme divácký dotaz, tak poprosím, abychom se na něj podívali. Není nebezpečné si takto zahrávat s přírodou, ptá se Borek, paní předsedkyně.
Tak kdybychom takhle uvažovali, tak když to hodně přeženu, tak ještě stále žijem na stromek. Takže určitě si myslím, že vždycky jakýkoliv výzkum, jakýkoliv krok dopředu, jakékoliv úpravy technické sebou určité riziko nesou, ale samozřejmě je otázka, jestli to riziko umíme nějakým způsobem kontrolovat. A já jsem úplně na začátku, abychom se vrátili zpátky k těmto technikám, řekla, že tady veliká výhoda je, že ty molekulárně biologické techniky pokročily tak daleko, že v tuhle chvíli my nejenom můžeme dělat ty určité změny, které tady naznačil pan kolega, ale taky můžeme kontrolovat, že jsme udělali ty změny, které jsme chtěli a případně jsme neudělali žádné jiné. A to je komplex, který nejde oddělit. Jednak ta možnost tu změnu udělat a jednak ta možnost ji pak zkontrolovat. Takže já si myslím, že v tomhle případě to nebezpečné není, ale samozřejmě je potřeba dodržovat určitá pravidla hry a je potřeba neustále být ostražitý, ale to platí úplně obecně pro všechno. Tak myslím, že diváci, jak tady v sále, tak také na streamu už mají dost indicí a informací a proto se vás zeptáme anketou také na slajdu a to, jestli jste proto, aby genové editace byly v Evropě povolené. Můžete hlasovat buď ano nebo ne a na konci dnešní přednášky, na konci dnešní debaty samozřejmě se na výsledky ještě podíváme. Podobnou anketu jsme dávali i na Twitter, tak můžeme provést potom takové srovnání. Já navážu na vás, paní předsedkyně, vy jste říkala, že je to bezpečné, nicméně není tady nějaké ale, nemůže se stát, že i, jak se říká, mistr tesař se někdy utne? Nemůže se tady mistr biolog ustřihnout? Tak takhle, pokud něco udělám a můžu si zkontrolovat, co jsem udělala, tak samozřejmě můžu taky napravit, pokud jsem udělala něco špatně. Tohle platí, říkám úplně obecně a platí to zdaleka ne jenom pro genové editace, to platí pro cokoliv a jako příklad bych uvedla třeba jadernou energetiku. To jako je naprosto typický příklad stejného kalibru. Já bych k tomu možná ještě dodala, že tady vždycky musíme mít na mysli tu předběžnou opatrnost. A v Evropě jsou povolené genové editace, ne že ne, ale plodiny připravené těmi genovými editacemi jsou postaveny naroveň plodinám, které byly připraveny způsobem, který vůbec nemůžeme kontrolovat. Třeba, já nevím, ozařováním gamma zářením. A to je něco, co považujeme za naprosto špatné, naprosto nelogické. A to je ten hlavní problém, který tu Evropu vlastně staví do velice nekonkurence schopné pozice vůči třeba zemím, které už ty genové editace prostě povolily a používají. Vy přikyvujete nadšeně, pane docente, nicméně jeden z těch dotazů tam i zazněl ve stylu, proč nám nestačí šlechtění, že je to vlastně ověřená metoda, máme mít úctu k přírodě a zbytečně neriskovat, tak možná bychom ten dotaz odpověděli? Šlechtění je strašně silný nástroj, klasické šlechtění, které máme, které používáme už několik tisíců let vlastně. Šlechtění si prošlo nějakým takovým vývojem, který šel od těch nejprimitivnějších metod, nějakého, řekněme, výběru těch nejlepších semen, získávání rostlin, které by měly změnu v několika málo znacích a řekněme, jakoby došlo ke změně, abych uvedl příklad, jedna z takových raných znaků, které byly vyšlechtěny, byly klasy u ječmene třeba, které se nerozpadaly, protože divoké formy ječmene, tam se ty jednotlivé zrna toho klasu rozpadnou, nebo ten klas se rozpadne na ty jednotlivé zrna a než byste takovou úrodu dovezli domů z pole, tak se vám to celé vysype. Takže ti původní zemědělci ve chvíli, kdy našli náhodnou změnu v přírodě, která zachovala ten klas pohromadě, tak samozřejmě takové rostliny ponechali pro další jako pěstování. A postupnými kroky jsme vyšlechtili odrůdy, které opravdu jsou hodně pozměněné vůči těm přírodním podmínkám. A tady k tomu jsme použili postupně, jak se lidské vědění zvětšovalo, tak řadu v té době asi revolučních technik, tak jak jsou ty genomové editace revoluční v dnešní době. Někdy možná bych řekl, že lidé nevěděli takovou nějakou molekulární podstatu těch změn. Oni to fakticky dělali, ale nevěděli, že třeba najednou mění několik tisíc písmen té genetické abecedy, zatímco my dnes jakoby skalpelem do toho můžeme obrazně říznout a změnit to písmenko jedno a tím dosáhnout stejné změny bez těch nežádoucích účinků. Takže já si opravdu myslím, že když to dám do kontrastu, tak
tak s těmi dnešními metodami jsme mnohem přesnější, co se týče toho šlechtění a těch změn, které můžeme dělat mnohem cíleněji. Já na vás navážu, profesor Jaroslav Doležel, váš kolega, si myslí, že je možno se takto v uvozovkách prostříhat až vlastně ke skutečným podle něj biopotravinám nebo organickým potravinám. Řada lidí si velmi hlídá jídelníček, dbá na to, aby tam v tom jejich složení nebyla žádná biochemie, žádná chemie. Pojďme se teď podívat přímo na slova Jaroslava Doležela. Cesta ke skutečným biopotravinám je přes genetické modifikace. A ten důvod je jasný. A ty současné plodiny musíme skutečně ošetřovat chemikáliemi, pesticidy, musíme hnojit, prostě proto, že by nejsou odolné proti chorobám a škůdcům. Ty biopotraviny, plodiny, ze kterých se biopotraviny vyrábí, ty nestříkané nejsou, ale tam je velké riziko, že jsou napadeny plísněmi, různými chorobami, které mají různé metabolity, které mohou mít dokonce i způsobovat nádorové bujení v tom extrémním případě. Zatímco ty modifikované rostliny a plodiny, které budou odolné vůči chorobám škůdcům, ty stříkat nebudeme, ale přitom budou mít výnosy, protože nebudou trpět chorobami a škůdci. A pokud třeba dosáhneme toho, že je přizpůsobíme změně klimatu, že změníme architekturu kořenového systému, bude hlubší, bude lépe přijímat živiny, tak možná budeme moci nebude třeba tolik hnojit minerálními hnojivy a zatěžovat spodní vody, protože ta rostlina si sama bude schopna opatřit více živin. Čili podle mě skutečná biopotravina bude produkována modifikovanými plodinami, které nebudou vyžadovat tolik chemikálií jako ty současné. Když bych to vzala velmi prakticky, tak představme si, že tohle je konvenční jablko koupené v supermarketu. Tady máme bio jablko a teď veďte moji ruku, kam byste dali tedy genově editované jablko. Vy. Bylo by skutečně před biopotravinami, podle vás, paní předsedkyně? Tak to je trošičku úhel pohledu a filozofická otázka. Pan profesor Doležel tady celkem jasně vysvětlil výhody těch genetických modifikací nebo genových modifikací oproti tedy těm současně používaným metodám. Já bych možná k tomu chtěla dodat jednu věc, že my vlastně do budoucna ani moc jiných možností nemáme. A to tady ještě nepadlo, tahle ta myšlenka. To, že se mění klima, že klesá množství teda těch obdělávatelných půd, že roste množství zasolených půd, které ty současné plodiny nejsou schopny využít, to prostě je fakt, se kterým celkem moc neuděláme a můžeme mít sebe větší úctu v půdě lokálně, ale v tom globálním měřítku to prostě tak je. Jako my si můžeme sobecky říkat, ano, Česká republika je, pokud je o pšenici, soběstačná, což je pravda v tuhle chvíli. My nepotřebujeme dovážet pšenici, ale už o pár tisíc metrů od našich hranic, tam tu pšenici nemají. A když ti lidé nebudou mít co jíst, tak co udělají? Nastane migrace do těch míst, kde to jídlo je. A co z toho pak bude za obrovské sociální, ekonomické a další problémy, to si tady asi nemusíme říkat. Takže ta diskuse o tom, jestli geneticky modifikované plodiny ano nebo ne, z mého pohledu je pouze otázka času. A čím dřív se naučíme s tím zacházet a znova zdůrazňuji, při zachování veškeré potřebné předběžné opatrnosti, nejenom ve vztahu k nám, k tomu, co jíme, ale i ve vztahu k životnímu prostředí, protože tou genetickou modifikací těm rostlinám dáváme třeba určitou výhodu těm geneticky modifikovaným oproti těm, jak se v uvozovkách, buď to současným kulturním plodinám nebo divoce rostoucím, takže určité nebezpečí třeba pro životní prostředí tam vždycky je, ale to se dá uhlídat. Takže já si myslím, že čím dřív s tímhle velmi rozumným způsobem začneme, tak tím si ušetříme větší problémy v budoucnosti. Máme tady divácký dotaz. V rámci úpravy genu, který bude chránit rostlinu například před ožerem housenky, nemůžou být tyto nové produkované látky, lomeno proteiny, nebezpečné i pro lidi? Pane docente, ujmete se toho? Ujmu se toho. Tady opravdu záleží na tom konkrétním případě. My máme vlastně plodiny, které mají tady tento gen vložený, to jsou teda ty
klasické GMO, které nesou cizí genetickou informaci. To už jsem zmiňoval, ten geneticky modifikovaný lilek, který se pěstuje v Bangladeši, ale dalším příkladem je například geneticky modifikovaná bavlna, která se pěstuje ve velkých částech světa, nebo geneticky modifikovaná kukuřice. A všechny tyto plodiny nesou gen z bakterie, takzvané Bacillus thuringiensis, a tento gen produkuje takový toxin, který je právě toxický pro housenky. Ale není toxický pro, řekněme, už třeba včely nebo další hmyz a už vůbec ne pro nás jako obratlovce. To znamená, že můžeme si to představit jako třeba čokoládu, a kdo z vás má kočičky doma, jako my třeba, tak víte, že tu čokoládu těm kočkám nesmíte dávat, protože je pro ně toxická. Stejně tak je tady ten toxin toxický pro tady ty housenky, ale současně je čokoláda neškodná jakoby pro nás. Takže takhle si to můžeme představit. Takže já si myslím, že opravdu jsou příklady, kdy toho lze využít ve prospěch nás jako lidí. A toto je, řekněme, takový ten starý typ GMO, a věřím, že budou nové typy genetických modifikací, a už se to ukazuje například ve vztahu k určitým houbovým chorobám. Jsou čínské laboratoře, které vyšlechtily odrůdy pšenice, které vlastně ztratily citlivost vůči houbovým patogenům, to znamená, že jsou rezistentní, není tam snížen výnos. Bylo to provedeno tady těmi novými technikami editace genomu, a to znamená, že tam není vnesená žádná cizí dědičná informace, jenom upravili mírně tu původní, řekněme, DNA sekvenci té pšenice. Nedošlo ke ztrátům výnosů, naopak se zvedly, protože ta pšenice je rezistentní vůči padlí. Tak. Nicméně lidé zaměňují, co jsou to geneticky modifikované a editované plodiny. Doufám, že jsme to tady dnes osvětlili, ale když se podíváme na ty internetové diskuze, tak tam panuje řada mýtů a lze očekávat, že se možná budou potom v té lidové diskuzi vztahovat i právě třeba na ty nové pokročilejší metody. My jsme proto z těch různých internetových fór vybrali několik nejčastěji opakovaných mýtů. Pojďme se na ně podívat. Například GMO plodiny mění lidskou DNA, anebo způsobují alergie. Příklad, další zvířata krmená GMO kukuřicí měla nemocná střeva a zemřela. Nechám každého z vás vybrat možná jeden z těch mýtů a vysvětlit ho, uvést na pravou míru. Paní předsedkyně, chcete začít? Tak třeba s tou první, že GMO plodiny mění lidskou DNA, anebo způsobují alergie. Tak to, že mění lidskou DNA, je z hlediska vědeckého nesmysl. Jako není způsob, jak by mohli měnit lidskou DNA, nikdo to nikdy zatím neprokázal. Že způsobují alergie, neumím na to úplně přesně odpovědět. Já se domnívám, že pokud to budou GMO, tedy GMO plodiny, mluvím o plodinách připravených novými metodami genového editování, což je podskupina těch GMO plodin, tak tyto GMO plodiny způsobovat alergie dost dobře nemohou, pokud tam nedojde k nějakému tvrdému zásahu, aby mohli třeba produkovat látku, která ty alergie bude způsobovat. DNA sama o sobě žádnou alergii nespůsobí, to vždycky musí být nějaká látka, která je v tom organismu vyráběná. Takže i tohle, pokud by k tomu mělo dojít, a teoreticky k tomu dojít může, tak se dá velmi dobře kontrolovat. Takže já si myslím, že to je jako nesmysl, ta první věta. Vy jste se uchopila obou dvou víceméně, tak pojďme na další mýty, které jsme ještě na internetu našli. Poprosím režii o další. Pane docente, v laboratořích se kříží to, co by se nikdy neskřížilo, dokonce tři vykřičníky. Nenávratné škody na životním prostředí. GMO snižují výnos zemědělských plodin. Co byste odpověděl divákovi takové internetové diskuze? Tak k tomu prvnímu bych řekl, že haleluja, díky bohu, že se to skřížilo v té laboratoři, protože díky tomu požíváme vlastně všech těch krásných
plodin, když si představíte různé citrusové plody, tak řada z nich jsou vlastně kříženci nějakých jiných druhů, takže pomeranč je třeba křížencem pomela a mandarinky. Když si představíme jahody, které máme takové krásné, veliké, tak ty taky nejsou původní, to jsou taky vlastně kříženci. Pšenice, ze které pečeme chleba, tak je teda přírodní kříženec, ale tří různých druhů tráv. Takže opravdu v té rostlinné říši se kříží kde co s čím a probíhá tam takový jako zajímavý vlastně jako zajímavé kombinace té dědičné informace a často to vede k velmi zajímavým znakům, z níž některé potom jsou použitelné i pro šlechtění a my lidé, protože jsme zvídaví, tak jsme se to naučili nějakým způsobem, okopírovali jsme to od té přírody a křížíme dál ku prospěchu tady nás všech, jak tady sedíme. Pojďme ještě na další mýty. Dříve se stačilo běžné šlechtění, příroda potřebuje čas, na to jsme odpovídali v tom předchozím bloku. GMO jsou jedovatější, vkládají se do nich geny, aby zvládly větší nálož pesticidů. To je možná zajímavý pohled, paní předsedkyně. To je úplně obráceně, než je to tady uvedené. To je naprostý nesmysl. Naopak, ty geneticky editované plodiny mají velký potenciál v tom, že můžou naopak se chovat tak, že ty pesticidy a herbicidy a insekticidy vlastně nebudou vůbec potřeba. Takže je to právě naopak. Argument, který také často zaznívá, byť ho teď tady úplně nemáme, je, že si trochu zahráváme s biodiverzitou, že možná z toho krátkodobého hlediska víme, co děláme, ale nevíme ty dlouhodobé změny. Tak jak byste odpověděli na takovou otázku? Poprosím stručně o vás dva o odpověď. Paní předsedkyně, prosím, začněte. Ta otázka zněla, jestli geneticky editované plodiny můžou snižovat biodiverzitu. Přesně tak. No, příliš nezasahujeme. To, co naprosto zásadním způsobem snižuje biodiverzitu, je klimatická změna a vůbec celkově poškozování životního prostředí. V tom ty geneticky editované plodiny nehrají prakticky žádnou roli. Jako ty geneticky editované plodiny, pokud zase při zachování té předběžné opatrnosti zachováme ta správná pravidla hry, tak není důvod, proč by měli snižovat biodiverzitu. Naopak. Pane docente, velmi já se k tomu přisadím a myslím si, že naopak, tak jak už zaznělo, že geneticky modifikované plodiny mohou být, řekněme, eco-friendly, tak myslím si, že naopak podporují biodiverzitu, protože si představte plodinu, kterou nebudete muset tak často stříkat nějakými pesticidy. Podpoříte vlastně takový ten život hmyzu v okolí těch luk, těch ptáků, kteří se tím hmyzem živí. Takže biodiverzitu snižujeme tím, že stříháme trávníky příliš krátce a používáme moc herbicidů a takových různých dalších věcí, ale nikoliv pomocí GMO. Mimochodem, prý v Americe se s tím poradili, že vypěstovali takový trávník, který neroste moc vysoko a naopak je hutný, takže není potřeba prý tolik často stříhat. Pojďme na další dotaz. O kolik procent dokáží cílené genetické změny zvýšit výnos?